Konečně po těch čestných prohrách jste se dočkali, tak co dneska rozhodlo? Já myslím, že rozhodlo, že jsme vyhráli ten první zápas, že Pavel porazil Oha. To bylo pro nás opravdu povzbuzující a i psychologicky. Jo. Oni se dostali pod hrozný tlak, protože oni to otočili. Oni vlastně otočili úplně sestavu, oni hráli na to, že Oha udělá dva a Gorach dole jeden. Jo, a tím, že Pavel vyhrál, oni se dostali pod hrozný tlak. No a naštěstí jsme to dokázali využít a myslím, že to bylo rozhodující. Skončilo to sice 3-0 pro Brod, ale rozhodně to tak nevypadalo, bylo to hodně napínavý zápas, tak jak se to sledovalo ze střídečky? No, jako vždycky těžce, to jsou nervy, to je neuvěřitelné, ale jak chci říct, že to je vždycky vyrovnané. Jo? My jsme hráli v Düsseldorfu, my jsme hráli ve Francii a to bylo, prohráli jsme 3-1, ale to bylo úplně stejně vyrovnané zápasy, jenomže teď se nám podařilo konečně, jak jsi říkal, konečně to dotáhnout do vítězného konce všechny zápasy a trošku kruté je to pro ně 3-0, no, ale takový je stolní tenis. Teď nás doma čeká Německo, tak jak se na něj budete připravovat a vlastně už máme jistotu postupu? No, tak teďka konečně budeme hrát trošku bez nervů, já si myslím, že na ně zkusíme skočit, protože oni jsou trošičku v takové krizi a zkusíme je porazit, protože bude plná hala, jo, úplně co mám zprávit, tak přes 800 lidí, což my chceme divákům poděkovat za to, že pořád chodí a nejlepší bylo vítězstvím.